Mamico, you better let me go do. A ne skalica, když vyhrála. Vyhrála za skalici, s tím sopánkem. Musí nějaký makrosti. No, no, nežíkám.
žena, je? Tak to se učinu, to je od Brna, ten lišen. Jo. O, to jsme bylo špatný příbram. To by bylo špatný. To příbram by to vypadl, kdyby se měl sešti. Helen! Helen, kurva! Tohle je. Jak ono to je? Ten ta baráž, jak to osudov, nebo jak to je? Ze a dolů. Škoda lásky, s tebou jsem se dál. Počkej. Ne, to mi nebude. Já si jdu pokecat s ním. Já jsem s tebou, no, já jsem tebe dál viděl. Doufám, že je, doufám, že Skalice podaří a Česká Skalice! Česká Skalice! Jedeš? Co? Jedeš? Já taky nejedu, protože to je daleko. V neděli. Cože? Thank you.
Přijdeme! Přijdeme! Zatrčí! Přijdeme! Taky, taky. Česká skalice! Česká skalice!
Ale já jsem už přijde. Já jsem už přijde.
Ano. Přestav si mít ten liže, být na fotbalovém hlíště, jako podobný koule. A musí dát kole. A musí dát, hej, a musí dát košty. A zpracovat to. Zpracovat to koule na hlavu. A tím to ztrácej. A
ztrácel. Ani ta sedmácka se tam Dame gol, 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 dame
stahujou. Jo, jak budou bránit, to je zase. Já se bavím. Já na pětě. Od sebe! Od sebe! A klidu! Ano, dána pana! Zabík se vydat na sebe, takže mě to mohlo. Daj, daj, daj. To by měl je fakt, to znamená.
Ale
Ne, ja nie wiem, co to jest.
Yeah.